Čau tě, tady Fleming Fury a já tu se mnou Gormit. Čau. Měla to být speciál a měl to být nožový, ale my jsme si to trošku hráli a teď už byl nožový. No, tohle je náš třetí a je to třetí díl a je to zároveň i speciální díl. No, nebudeme každý třetí díl točit speciální, nemyslete si. Jinak tak asi najdeme nějakou mapu fotbal. Tady jsem! Kolik ti zbylo? 3 hapka a 88 na Kevlaru. Kolik? 3 hapka a 88 na Kevlaru. Ty jsi měl Kevlar? Ne. To taky měl. O tom se nic neřekl. Takže mě teď někdo volá. Je taky. No a nemrám. Hej! OK, tak to nebude úplně to, ale bude to i střílečka. No, občas budeme dělat kraviny. Ano, A teďka zaházou všechny zbraně. ano. Já taky. Kromě svý nový zbraně. Takže snajperky? Ne, snajperky jsou zakázané. Všechno ostatní je povoleno. Hezký, co? Co? Snajperky jsou zakázané, jinak si můžeš říct to ostatní, co chceš. Když to bude asi taková střílečka. Ale nebojte, bude to i nožová. Občas. Třeba teď. Ale jako fakt teď, jo? Příště mě zase můžeš... Řekla se nožová! Ale já jsem si myslel, že mě zabiješ. No tak jo, teď fakt už nožová. Dobře. Ale neboj, zbrán si nezahodím, radši. Ty máš to samý. Okay. No dobře, teďka už ale vážně nožovou. OK. A pak zase můžeme kolat s blbnutím. Já si tě obejdu. Jak jsi ho zabít, ty jsi Kevlar! Jak jsi to věděl? Tak asi, já měl taky Kevlar. A s Kevlarem by si, a kdybych já měl Kevlar, tak bych tě musel zabít, takže... Hekře. Já jsem měl Kevlar. No právě já taky. Staneš jo? Prepare to fight. Teďka jenom s pistolkama. Fory, teďka jenom s pistolkama. OK. Prepare to fight. Kde jsou pistolky? A teď už zase ne. Teď už pistolky nemusí být. Jsi zapl rádio? No. Co? Kde jsi byl? Za tebou! Pane bože! On se k nám někdo připojil. Nevadí. No, jenže mě to vykoplo. Proč tě... Proč...
Tak to je fakt vytrolení. Takže proti mně jsou dva. A já jsem sám. A on asi není z Česka. Můžeš ho zabít. Jo, dobrý. Neuděláme znova, že se připojíme na jiný server, kde nikdo není. Fory. Zkus mě najít. Já jsem mrtvej. Já tak jo. Jo, dobrý, už jsem odpojil. Vole, to neskončí. Co? Takže budeme hrát zase spolu. Jo. Takže tohle video neukončíme, nebojte se lidičky. V příštím kole, v příštím videu se dozvíte, ale to vám řeknu až na konci tohohle videa. Takže to vám řeknu až tak. Takže my už máme trošku napřed natočeno. Trošku se fakt to není, asi trošku to slovo, to vhodné slovo, ale... Prostě něco už máme natočený. No. Já to je takové tělo jak Spider-Man. Co? Spider-Man! Pane bože. Ty, já jsem si tě skoro nevšim. Ježiš, já si koupil sniper. Tak si ji odkup. To není sniper. Prepare to fight. Aha. Koupil jsem si zbraň, z kterou mě nezabiješ. Takže ti nepomůže kempit. Ale ty teď nebudeš kempit, že jo? No. Tak to došlo. Prepare to fight. Máš hezkou zbraň? Děkuju. Já už nemám prachy. Nebože. Já mám 50. To není dobrý. Tady se... To je hrozný. Prepare to fight. Pane bože. Ano, co si přeješ? Co? Ne, ty jsi řekl, pane bože, tak já říkám, ano, co si přeješ? Já nevím, já jsem to zapomněl. Promiňte, jsem strašný patlal. No! Pane bože. Jak ti to nejde? Já vím, jak dneska to failím. A jak teď vůbec nemluvím, takže ty diváci nevím, co dělají. Asi u toho spí. No, asi u toho zývají s nuděním. Tak to trošku oživíme, páty! Co to za zbraň? Ty jsi to slepej. Prepare to Nebyl!
protože já jsem nebyl sobě, tak jak to, že jsem zabil. Dal jsem tě headshot. Ano. Pane bože. Kde jsi? Ty vole, jak? A kdo zavřel dveře, prosím Co? tě? Prepare to Tak jak fight. to, že se zavřeli dveře, když jsem to ani já nebyl. Já jsem ale viděl tvoji brokovnici. Já jsem ji viděl, jak jsi tam nakukoval. Tak si nevím. To není konec, Spidermane. Já jsem Batman. To je to samý. Sakra. Dneska to film. Hele, jak ti to nejde, už vedu 12-8. Hej, ale nemůžeš pokládat bombu, jo? Jo, já jsem ji stejně nikdy nepoložil. Jak jsi mě čekal? Já jsem tě slyšel. Sakra. Tak to nejde. No a co bys to rád? Ale bože. Ano, co si přeješ? Nic. Aby si umřel. No, zapl si mě jenom jednou. 6krát. No, nevím. Neříkej, že mě odcházíš ze spawnu. Ne. Ty vole. Jak ty za... Prepare to fight. Hele, nějaký to nejde. Taky si myslím. Hej, se mnou někdo je. Teď už se porazíme. Společnou silou. Nic. Tebe to vykoplo. Jo. Tak se připoj. Dobrý. Tak mě něco napadlo. Je to geniální nápad, ale všechno se uznalo. Jak? Prosím tě, jak? No, už mi to zvoní. Takže asi tenhle díl ukončíme. Čau.